one sobie zwinął listek. Yes, sir. Naše řeka. Tak co, tohle ten confidential spot, ne? Tohle je ten most confidential. Takže co jsme dostali v našem průvodci. Sezónní karta, Shell Club. Lístek, kam se zapisují úlovky. Nějaká účtenka. Pravidla. Mapa. Asi mapa. A my jsme zrovna teď tady. Tohle celý je jenom naše. Nikdo jiný sem nemůže. Fanda se pere s prutem, nějak mu to nejde. Já mám prut ready a jdu to tady projít. Takže dvě ryby, co se tady nejvíc budou chytat dneska. Treska, losos. Přišli jsme sem hlavně ale na lososy. U té doby, co jsme přijeli, což je asi 10 minut, nad vodu už vyskočilo třeba 4-5 ryb. Páto, že Fanda je ready, tak jdem nahodit. Ale nejdřív potřebuji napíchnout žíželu. Let's go. Tyve, tohle bude trvat chvilku, vole. Že rychlej update, zase měníme pozici. Tak jdeme dál. Jdem to průbnout tady. Still not in. Zase měníme polohu. Jsme tady přes hodinu, ještě jsme nic nechytli. Řeka paráda, nikdo tady není. V podstatě jsme viděli asi 5 rybářů dalších. Ale ty chytali na mušky, takže na to nemáme vybavení. Ale jdeme teď do hlubší vody. Doufám, že tam něco chytneme. Fanda zatím chytá si 4 chaluhy, já asi jednu, takže 4-1. Takže jsme furt nic nechytli. To není normální. Jdu to zkusit trošku dál na kámen. Uvidíme, jestli si tady nezlomím nohu. Mám tady vyhlídlý nejlepší místo. Jdu na to. Jsem kámen a jsem zaseklej a netuším, co mám absolutně dělat. Jsem v prdeli. Takže zasek se mi háček někde za kamenem. Jsem n***nej. Nemáme další třpitky, jak se to jmenuje, třpitky? To, že budu muset sjet do města pro další. Už jsem si myslel, že jí mám. A ono dokud nic nechytnem, tak nejdem domů. Protože tohle je fakt bída. Tohle to jsem nečekal absolutně. Fando, baví tě to? Je to krásný tady. Tamhle vzadu je vidět nějaký dědek, co nám chce vybrat všechny úlovky, takže ho jdem teďkon dobít, ukradne mu všechny jeho ryby. Takže jsme se byli nažrat, byli jsme koupit nový třpitky, jsme v plné síle, jdem to vyzkoušet znova. Teď už to musí vyjít. Jsou asi 4 hodiny, takže uvidíme, snad něco chytneme, aspoň něco malýho. Takže náš oblíbený spot. Tady dole musí být, ty vole. Tamhle furt skáčou. Takže pokus číslo 2. Uhuh.
málem jsem tě trefil, ale mám to. Ty vole, no to mě poser. No, tak teďkom tyhle záběry budou nepřekonatelné. Tohle bude fail compilation jako svině. Je 5 hodin, už jsme tady 6 hodin a nechytli jsme furt ani nic. Začínám být trošku otrávený. Ale jsem poprvý na rybách, tak vůbec nevím, jak to chodí, jak to funguje a tak. Ty vole, on nemá kalhoty, ty vole. Ty vole, on nemá kalhoty, ten kluk. Možná něco chytil, ale... Myslím si, že už dneska nic nechytnem. Ale teď večer prej berou víc, tak uvidíme. Ale nejsme sami, kdo nic nechytil. Bylo tady asi 5 frajerů a všichni odešli. Máme zatím největší trpělivost. Vlastně. Takže udělali jsme s Fandou decision. Kde to? Nesmysl. Takže bottomless party. Takže to jdem vymuškařit, když už nic. Voda má třeba 5 stupňů. A kolik už má ta voda stupňů? 6, 7? Ty vole. Libový? To je libová voda. Na se večer neposerem. Ale jsi se nevychcel, vole, teďka. Na se večer neposerem, vole. Ty vole, už necítím ty nohy, vole. Už bych měl asi na chvilku vylíst, vole. To mi začínají odmírat prsty, vole. Čum! To odletělo. Jo. Ale to se ani nezaseklo, čum. To nevydržel ten vlasek, vole. Muškaři tady, vole. Tak Petr dneska, vole, to je jeho třetí třpětka, co jsem odhodil. To není normální. Ale vole, kdyby aspoň se ti zasekne, ale ty dvě, vole, odhodíš. Jedna se mi zasekla a dvě mi slítly z vlasce moje, když nahazu. Takže je 6:30. My jsme nechytli absolutně nic. Já jsem chytrý mu. Co se to jmenuje? Chaluhu? Chaluh. 2 tuny chaluh. Můj první a poslední rybářský zážitek, vole. Takže za chvíli jedem domů. Takže za 7 hodin jsme nechytli absolutně nic. 7 hodin nepřetržitýho nahazování. Podle místních rybářů bylo prej moc hezky. Rybilo hlavně ráno, když je šero. Ten den bylo absolutně slunečno, mega horko, takže v podstatě ryby měly asi volno, nebo nevím. Takže asi týden po našem fiasku jsme se byli podívat na stejnou řeku, akorát jiný úsek, kde jsme viděli profíka v akci. V životě jsem nic takového neviděl. Samozřejmě, že jsem to celý natočil, takže tady je video. Enjoy. Takže dědek už má druhý úlovek na háku, druhý bajs. Tady 20 minut a tady už to tahá. Dědědo. Ty vole, to je profík, ale. Jde podle ten odběrák. Teď vedě, ale má docela sílu na to, že bude takhle. Podívej, hele. Ty krám, ale to bude chvilku trvat, než tohle vydává. Ty krám, viděl jsi to jebrat. Jo. Ale už jí má, hele. Hele. No jo. On mi musí přitáhnout, no. Ty to letě, no. You can do this, man. Asi nemůžu. Hele, jak on leze po těch kamenech s tím prutem s tou rybou na háku, prostě. To nechápu, vole. Hele. Oni chce dostat do toho, vole. Já to chápu. Hele. Má? Mají na tom, to vidíš. Ta ryba musí dělat hrozný nesmysl v tím vodě. Podívej, jak to drží obouma rukama, ty vole. Když to tahá 3 minuty a půl. To je hotovka. Ty vole, ta je. To je hotovka.
ty krás, co ta je. Tohle absolutně nepochopím, ty vole. Frérovi je třeba 120, vole. Přesně 4 minuty to trvalo. Dokouřil cigo, dostal bite, 4 minuty. Nepochopím. V životě jsem tohle neviděl.